bylo to hodně nervózní, až pro mě jako nečekaně, protože jsem myslel, že z toho loňského roku si vezmeme víc jakoby zkušeností a myslím si, že dá se říct, že ten zápas že jsme tam prostě měli územní převahu, neříkám, že jsme ho měli úplně pod kontrolou, protože soupeř dobře bránil a vytvořili jsme si těch situací před bránou poměrně málo. Nakonec jsme si pomohli z standardních situací, z kterých vlastně padly oba dva góly, takže samozřejmě jsem za to rád a mrzí mě, že jsme to tam za stavu 1-0 nerozhodli, když jsme tam měli dvě velké šance, tam Radotín podržel gólman, ale kluci to zvládli a takovýhle zápasy jsou pro ně úplně skvělý, je to obrovský posílí potom do budoucna a zase věřím, že nám to maličko pomůže v tom budování sebevědomí. Pocity jsou skvělý, už loni jsem byl obrovsky zklamaný, protože jsem cítil, že to bylo hrozně blízko a i vlastně, že si to kluci za ten výkon zasloužili. Dneska paradoxně si myslím, že jsme až tak dobře nehráli jako ten minulej rok, ale šli jsme do toho zápasu zase v jiný pozici a jako je to trošku něco jiného, když hrajete a nemáte co ztratit, nebo když hraju a vím, že je na mě obrovský tlak ze všech stran a očekávání, aby jsme to zvládli a ten výsledek jsme zvládli a na to už ostatní se historie ptát nebude, takže mám z toho velkou radost. Tak před soupeřem za tu cestu obrovský respekt. Já si myslím, že pak už je trošku hrálo roli, že ty poslední dva týdny oni mohli některý kluky pošetřit dát dohromady a soustředit se jenom na pohár. My furt bojujeme na všech frontách a jsem rád, že prostě jsme to takhle uhráli, protože to není jednoduchý potom hrát ten anglický týden. Takže po tomto finále je prostě o jednom zápase a všichni chtějí vyhrát a prostě může rozhodnout jedna branka, jeden moment a já jsem rád, že jsme to rozhodli my, protože si myslím, že za ty dva roky postupů do finále si to kluci zaslouží a těším se na další zápasy, dokonce po tom přeboru. Přiznám se, že nechci říct, že nečekal, ale byla to varianta, s kterou jsme určitě počítali míň. Na můj vkus soupeř jako hrál hodně pasivně, ale jako je to logický, čekali na breaky, na ty svoje silné stránky. Myslím si, že ze začátku jsme z toho byli takový trošku rozhozený, ale postupem času vlastně kluci pochopili, že mají víc hrát přes strany a už jsme tam těch situací potom měli dobrých víc. Jak říkám, potom jsme vedli 1-0 a je škoda, že v té druhé půli jsme ty dvě velké šance nedali, tam gólman Saladjak měl dva výborné zákroky a pak to byla trošku smůla, no, jako centrovaný míč, že to po nějakým takovým odrazu nebo polo přihrávce, nevím ani, co ten hráč vlastně chtěl udělat, tak to zapadlo do brány, takže to byla trošku smůla, ale vlastně pokračovali jsme v tom tlaku, pořád kluci chtěli vyhrát a vlastně na konci ta odměna přišla a jsem za to opravdu strašně šťastný. Tak je pravda, že když dostanete na 1-1 v situaci, kdy soupeř nemá žádnou střelu na branku, tak myslím teda ve druhé půli, protože v první tam měli šanci, kterou pak si chytil, tak to asi není nic příjemného, ale zase kluci jakoby kontinuálně hráli furt to, co jsme si řekli a ty mezírky tam prostě potom přicházely a teď i na jaře prostě jsme hodně zapracovali na standardkách a teď se nám to vrátilo, takže vlastně je to skvělý výsledek tam je, takže mám, říkám, obrovskou radost. No, tak já jsem ve finále ve svém životě netrénoval skoro nic, takže pro mě každá takováhle zkušenost a zápas je úplně skvělej, takže dvě finále. Teď máme i o co hrát přeboru, teď ještě v létě k tomu přijde MOL Cup, takže myslím, že to je velká událost a na tady ty zápasy se prostě nejde netěšit a věřím, že to bude lákadlo i třeba pro lidi, aby přišli, protože tady byla úplně úžasná atmosféra zase a v tomhle jsem rád, že pro ty fanoušky nebo kluky z klubu máme nějakou odměnu a mají třeba nějakou výzvu, kam se potom do budoucna můžou dostat a co můžou vyhrát a co si vlastně zažít. Super jako loni. Tentokrát se to dostal do vítězního konce, co jsem rád. Byl tam trošku stresy za stavu 1-1, ale moje levandule, která celý rok nefachá, tak mi zafungovala, bylo to 2-1 a vyhráli jsme díky tomu. Takže super pocit. Vlastně, abych pravdu řekl, přetažený bal na zadní, čekal jsem, jestli se to vrátí a najednou jsem to měl u levý nohy a řekl jsem si jenom v hlavě tref bránu a trefil jsem, pak jsem šel slavit. Musím se na to pojat ze záznamu, jak ten gol vlastně padnul. Jo, jako bylo to na tu psychiku spíš, aby jsme to nepodcenili, protože jsme věděli, že se Radotín na to bude připravovat. Nechci říct, že by nějak vypustili ten přebor, ale bylo to vědět, že ty výsledky tam úplně nehrály roli, soustředit na ten pohár, takže jsme věděli, že to bude těžký. Super zápas, ale chtěl bych, jako asi tou kvalitou jsme přehráli, dovedli jsme to do vítězního konce.
naprosto super, přál bych to komukoliv si to zahrát, jako škoda, že to příští rok nezahrajeme, budeme hrát ten Mall Cup, ale super atmosféra, chtěl bych to zažít ještě aspoň jednou určitě. Jo, určitě, musel jsem jako počkat nějaký ty balóny do stran, střetněli dobře pokrytej, ale jako trpělivě jsme hráli, že jsme si to párkrát otočili, pak se tam ty místa našli, pár centrů jsme měli, byli jsme nebezpeční. Ty goly z toho nepadly, ale nějak jsme se s tím popasovali. Jo, určitě beru to jako premiéru, jako zahrát si prostě Mall Cup, už je to jako soutěž, kterou zná vlastně celý Česko, takže se na to ohromně těším. Teď je o to, co s tam za soupeře, i kdyby to byl kdokoliv, tak to bude super zážitek a těším se na to moc.